10 hodin a my jsme na letišti koncernového podniku Let Kunovice. Dnes tu vládne napjatá atmosféra. Přijíždějí česní hosté, zahraniční i československí novináři. Důvod: slavnostní oficiální předvedení nového letounu L610. Na letiště ovšem poměrně hustá mlha a zda letadlo bude moci startovat, je nyní ještě otázka. Mezi hosty je také tajemník VKSČ František Hanus, místopředseda vlády ČSSR a ministr hutnictví, strojírenství a elektrotechniky Karel Juliš, ministr zahraničního obchodu ČSSR Jan Štěrba a další zástupci ústředních orgánů a organizací. O vývoji, výrobě i prvním zkušebním letu 610 jsme vás již v našem zpravodajství informovali. Zopakujme tedy jenom stručně, že pojme 40 cestujících, které dokáže přepravit až na vzdálenost 2400 km. Letadlo je schopné provozu i v extrémních podmínkách od minus 50 do plus 50 stupňů Celsia. Je uspůsobeno ke startu i přistání na běžném travnatém letišti. O jeho dobrých vlastnostech svědčí mimo jiné i to, že je schopné odstartovat, letět a přistát i pouze s jediným motorem. Do slavnostního okamžiku zbývá ještě asi hodina. Máme tedy čas podívat se do výrobní haly. K certifikačním zkouškám bude celkem vyrobeno 5 prototypů nového letounu. První dva jsou hotovy, dva další se právě montují. Současně s tím se už rozbíhá první série 4 letadel, která v příštím roce půjdou do provozních zkoušek k Aeroflotu. Pro L610 bylo jenom tady v Kunovicích vyrobeno 16 000 originálních dílců a součástek. Bylo vyvinuto a použito přes 50 nových původních československých technologií. V rámci letounu L610 bylo v ČSSR řešeno a zdárně ukončeno 180 vývojových úkolů. Výsledkem je stroj, který má šanci dobře obstát ve světové konkurenci a který právě budí pozornost i zahraničních odborníků. Slova o tom, že je to úspěch československého průmyslu, nepřehánějí. Podepsalo se na něm všech 17 podniků dnešního koncernu Aero a řada podniků dalších. Co bylo takovým největším konstruktorským oříškem při vzniku nového letadla? Na samém počátku to bylo to, jak sladit všechny požadavky zákazníka dohromady, protože jako obvykle ty požadavky jsou často protichůdné. Tak třeba požadavek na krátké letiště je v rozporu s požadavkem na vysokou rychlost. Až se nám to podařilo, tak přišla další fáze zajistit všechny potřebné přístroje a agregáty, které ten finální výrobek potřebuje. Tam zase, pokud to bylo v rámci našeho VHE Aero, to bylo trochu jednodušší, protože jsme se domlouvali na technických požadavcích, kdežto mimo Aero jsme se museli domlouvat i na tom, jestli vůbec někdo ten náš požadavek je schopen a ochoten realizovat. Mlha nad letištěm se sice nerozptýlila, ale start je povolen. Na kapitánském sedadle po boku zkušebního pilota Stanislava Sklenáře sedí šéf pilot letu Kunovice František Srnec. Dnes je nejhorší počasí za celý měsíc, viditelnost je 800 metrů, ale piloti vedou letadlo s jistotou, i když původní letový program museli omezit. My jsme vás v té mlze ze země téměř neviděli. Jaké to bylo nahoře? Takhle to není letecká mlha, počasí bylo zhoršeno, čili jsme nemohli ukázat všechno, co letadlo k dnešnímu dní umí. Původně jsme měli v plánu daleko víc obratu, daleko víc evolucí, čili jsme byli svým způsobem tímto zhoršeným počasím limitováni. K dnešnímu dní máme provedeno 21 zkušebních letů, nalétali jsme více než 13 hodin, ověřili jsme všechny parametry, všechno zařízení, všechno nám pracuje normálně, spolehlivě a můžeme být jak my, tak všichni, co se na vývoji a výrobě tohoto letounu podíleli, spokojení.